Dobré odpoledne, vážení přátelé. Dnes opět máme společné vysílání pořadu nad dopisy posluchačů od 17. hodiny do 18.30. hodiny. A to z jednoho prostého důvodu, protože docent Valenčík, který je v současné době v cizině, tak jindy neměl čas. Takže já se s ním půl, potom v půl sedmé musím spojit, musíme to vyzkoušet, protože říkám, není u nás republice, abychom ten pořad zrealizovali. Takže to máme dneska odpoledne. V první řadě bych se chtěl vyjádřit k polským prezidentským volbám. Velice mě potěšilo, že opět v některém ze států V4, Mám na mysli opět, jako u nás při poslední přímé volbě prezidenta, dostali na frak liberálové, kteří chtějí zničit Polsko jako suverénní stát, a byl znovu zvolen lidmi v Polsku prezidentem pan, prezident Duda do dalšího druhého volebního období. Prezident Duda vyznává konzervativní názory. Stejně jako je vyznávají všichni slušní lidé. To znamená, odmítá LGBT, odmítá prák prajdy, nebo různé prajdy, já nevím, Varšava Pride, A tvrdí a prosadil do ústavy, do zákonu, že rodinu tvoří otec, matka a dítě. Zásadně odmítá manželství pro všechny. Zásadně odmítá jako představitel silně katolické země odmítá tyto manželství pro všechny, svazky, manželství, stejnopohlavních párů, odmítá 69 nebo 170 nebo kolik pohlaví. A zkrátka trvá si na svém katolickém přesvědčení, které se v podstatě rovná takovému tisíciletému lidskému lidské zkušenosti, že to taky nejlepší. Jsem rád, že toto šílenství neuvládnou neovládnou ti šílenci v Polsku, protože proti tomu se staví i současná vládnoucí strana právo a spravedlnost. Předsedy Kačinského. A je tedy na snadě, že liberálové, usilující o zničení nejenom celé Evropy, ale všech národních států, tak, aby se z nich staly v podstatě gubernie bez vlastního rozhodovacího práva, takže Poláci projevili put sebe sebezáchovy, rozum, a zvolili prezidenta, který ve spolupráci, protože vzešel ze strany PIS, tak zvolili prezidenta, který bude trvat na normálním slušném životním prostředí bez jakéhokoliv šílenství. A že to šílenství zavládlo celou severní polokouli od Spojených států a Kanady počínaje přes západní Evropu a mám informace, stejně asi jako vy, kteří čtete zahraniční weby, že i velmi, velmi silná je pátá kolona v Ruské federaci. Takže s ním musí Vladimir Putin bojovat. A tak jsem stejně rád, jakože ruský lid přijal téměř 80% většinou přítomných nebo lidí, voličů, kteří se dostavili k volbám nebo k tomu referendu takže přijali nové znění ústavy, které umožňuje Vladimíru Putinovi zůstat i nadále v čele státu a bránit těm globalistům a liberálům ke zničení další země. Bohužel u nás se to neděje. My jsme říkali ve Svobodném rádiu v roce 2017 před volbami a varovali jsme naše voliče. Bohužel ti voliči, kteří volí ANO, nebo Demoblog a další tyto strany, ti nás neposlouchají. A my jsme varovali před tím, že nás. Ano, Andrej Babiše může přivést do záhuby. V podstatě teď sněmovna rozhodla, že dá Andreji Babišovi, premiérovi České republiky, zelenou na podpis té šílenosti s těmi eurobondy, to znamená s tou biankošekem, kde se Česká republika zaváže, že bude zaručovat půjčku všem státům, které to potřebují v Evropské unii a, unie a bude to za ně platit. A tak je celkem možné, že my sice dostaneme z, těchto, z tohoto půjčky, nějakou tu korunu dostaneme, ale hlavně budeme platit za něco, co ani nevíme, na co bude použito. Tato půjčka byla vymyšlena Evropskou komisí na poput George Sereše jenom proto, aby se zabránilo rozpadu eurozóny, protože státy, především ty jižní státy, ale i Francie, Itálie, Portugalsko, Španělsko, Řecko, tak jsou v takové finanční situace díky nejenom koronaviru, kdy se jim také zastavila ekonomika, jako u nás, ale hlavně díky tomu, že oni musí ze svých rozpočtů platit dávky, štědré dávky těm, a už se nebojím říci, milionům migrantů. S především z Blízkého východu a z Afriky, protože ti migranti třeba tam chodí z Rumunska, ale většinou jsou to Cikáni, A nebo tam chodí do Evropské unie i další třeba chudí Bulhaři, kteří tam chodí na práci, Rumuni, Albánci a tak dále. Ale především se jedná, že se dostávají do, do pasti dluhové, pasti tyto státy díky tomu ohromnému přílivu migrantů, kterými si neumí nebo nechtějí poradit a že by si s nimi uměli poradit, jsme viděli na Mateo Salvini, když byl ministrem vnitra. Samozřejmě právě proto, kvůli tomu zničení, musel být odstraněn a byl odstraněn. A takže se nyní dostáváme k tomu, že těmto státům budeme ručit za úvěry. Ten úvěr je tak obrovský, jedná se o 750 miliard až 1 bilion eur, protože oni sice říkají, že to bude 750 miliard euro, ale nikdo neví vůbec nic jistého. Takže tuto půjčku, kterou my budeme ruš, ručit za ní, tak vůbec nevíme, zdali ty peníze, které budeme platit naše děti, vnuci, pravnuci, strašně dlouho tak nevíme, jestli to budeme platit právě těmto lidem. A o tom, že tady se snaha Evropské komise především a Evropské unie jako celku za podpory většiny, většiny zvolených zrádců evropský, evropských zemí, kteří podporují genocidu bílé evropské rasy, takže my budeme ručit za peníze, o kterých vůbec nevíme, kam a za jakým účelem půjdou. To je to samé, jako kdyby jeden každý z vás se zaručil za půjčku člověku, třeba příbuznému, a nevěděl, na co ty peníze bude mít. Ale bylo tam velké nebezpečí toho, že tu půjčku nebude splácet a že jako ručitel to spadne na vás. Takové případy znám i z našich z našich posluchačů, kdy platí, platí půjčky, které, za které ručili svým příbuzným a ty se na to potom vykašali a neplatili. A úplně bez skrupulí to nechali platit ty své příbuzné. A z toho já mám strach. Jediný, kdo se proti tomuto ozval, byl premiér maďarský Viktor Orbán. Poláci s tím v podstatě souhlasili, protože se domnívají, že na tom vydělají. Oni jsou poměrně velkým státem, mají nejštědrejší dotace ze všech výrobních východních států, co se týče zemědělství, protože díky těm přístupovým rozhovorům bylo všem dalším státům zakázáno v podstatě těmi přístupovými rozhovory a Lisabonskou smlouvou rozvíjet své zemědělství tak, aby, se mo aby mohlo prosperovat zemědělství na západě a tady v, u našich severních sousedů v Polsku. Takže to by byla jedna věc. Druhá věc, která mě zaujala a o které budu hovořit, tak je snaha církve, křesťanské církve, katolické, o zničení veškerého tisíciletého nebo dvoutisíciletého učení. A bohužel se k tomu lži papeži Františkovi přidal i patriarcha moskevský Keril a odmítají všechny vysoké hodnostáře církevní, jak katolíci, tak protestanti, ale tak i pravoslavní, tak odmítají to jejich načálstvo ty spravedlivé, které se proti tomu brání a chtějí zachovat křesťanské učení a křesťanský život v Evropě. Právě k tomuto mě poprosili biskupové sekretáři, biskup Timotej a biskup Metoděj, Zali bych tady nepřečetl jejich informování katolické veřejnosti o likvidační kampani Metropolity Kirila a masmédií proti Šígumenu Sergejovi. Jenom pro ty, kteří nevědí, metropolita Kiril je hlavou pravoslavné církve, je to metropolita moskevský. Takže mi teď dovolte, abych já přečetl, protože to je velmi vážné. Nejenom, že ti globalisté, ti slouhové nového světového řádu a těch miliardářských bankovnických rodin, v podstatě jsou to gangsterské rodiny, které chtějí zničit tuhle tu zemi kvůli tomu, aby lidé nespotřebovávali mizející surovinové, surovinové, zdroje na země kouly, tak tito lidé, nový světový řád, usilují o takzvanou zlatou miliardu. Takže právě tomu se brání i byzantský katolický patriarchát a dovolte já přečtu toto informování. Vážení katoličtí křesťané, jistě hledáte pravdu a usilujete o spásu své duše. Mnozí z vás jste už možná se dozvěděli, či brzy dozvíte zkreslené informace očerňující šigumena středně uralského monastýru v Rusku Sergeje Romanov. Kdo a proč ho učerňuje? A usiluje o jeho morální likvidaci, jsou to ti lidé v církvi, kteří se zaprodali lži a prosazují globalizační program spojený s vakcinací, čipizací a redukcí lidstva. Mezi ně patří na prvním místě patriarcha Keryl Gundjájev, na něhož byzantský katolický patriarchát už dříve zveřejnil anatému za zradu Krista a evangelia. Zveřejnili jsme anatému, to je teda kledba, doplňují anatéma, i na papeže apostatu, a to v autoritě apoštolské a prorocké. Patriarcha Kiril má stejného ducha apostáze a spolupráce s globalizační strukturou, jako jekaterinburský metropolita Kiril nekonečný. Šígumen Sergej na ně vynesl anatému, prokletí, a vyzval jak patriarchu Kirila, tak iho nejbližšího spolupracovníka, metropolitu Hilariona i metropolitu Jekaterimburského Kirila, aby opustili církevní úřady. Otec Sergej, citace. Pod tlakem bezbožeckých vlád naše duchovní vedení spolu s předchůdci Antikrista zavírá chrámy a odvolává se na pseudopandémii maskuje tím svou maladušnost a zbabělost. Navrhuje božímu lidu, aby komunikoval s Bohem online. Navrhují Ty, kteří trpí stařeckou demencí, stařeckou pandemií, duchovním malomocenstvím, kteří nabízejí ruskému národu samoizolaci, zapomenout na Boha, rouhat se Bohu, zakazují chodit do chrámů, vystěhovat buď do republiky Birobidžan nebo na ostrov Martinik. Jakmile se to stane, v Rusku okamžitě skončí neexistující koronavirová epidemie. Kdo se odvážil zavřít chrámy, ať je proklet on i celý jeho rod. Umělou karanténu v Rusku zahájil patriarcha Kiril. Pro sloužení svaté liturgie vydal opatření, kterými přikázal zneuctívat tělo a krev páně. Zavřel chrámy, a nedovolil je otevřít ani v čase velikonoc. Hrozil tvrdými sankcemi a církevními soudy všem kněžím, kteří by chrámy lidem otevřeli. Šígumen Sergej má v Rusku velkou autoritu. Jezdí za ním vysoce postavené osoby vojáci, policisté, patrioti. Je přijímán jako pravdivý vzor pravoslavného mnicha a duchovního starce účinně se zastává církve, kterou patriarcha Kiril jako heretik a apostata likviduje. Otec Sergej neohroženě odhalil, co přináší globalizace pod rouškou koronaviru. Říká citace otce Sergeje. Budou vám předkládat vakcinaci. Ve vakcíně budou čipy. Pro masy budou smrtelné. Dnes probíhá testování, to znamená infikování vedení armády, námořnictva, FSB, to znamená ruské tajné služby. Šígumen Sergej už dříve otevřeně upozorňoval na redukční program židožednářských elit. Jasně ukázal i na hrozbu nových technologií, které skrze internet mění myšlení a způsobují otrocké závislosti postavil se proti vážnému nebezpečí digitální identifikace obyvatelstva. Odmaskoval cíl koronapsychózy, kterým je vakcinace a čipizace. Varoval, že prvními oběťmi se mají stát vojáci, policie a silové složky. Otec Sergej říká, dokud je čas, vystupte proti ďábelskému zákonu, který byl přijat 17. dubna tohoto roku o čipizaci obyvatel. V první řadě dají čipy silovým složkám, policii, FSB, Národní gardě, armádě, námořnictvu a lidé se stanou běsy v těle. Bohu se nikdo vysmívat nebude. My jsme rusové. S námi je Bůh. Pravoslavný král je uprostřed náš. Nás. Našemu Bohu a tě sláva nyní i vždycky až na věky věků. Amen. Za šigumenem Sergejem stojí zdravé jádro nejen ruské pravoslavné církve, ale i národa. Hretická struktura pod patriarchou Kirilem si uvědomuje vlastní ohrožení a proto chce prorocký hlas zlikvidovat. Špinavou práci, zabíjení proroka, vzal na sebe jekatěrinburský metropolita kiril. Farizejsky manipuluje církevními kánony, kterými chce otce Sergeje donutit, aby zradil Krista a podřídil se jemu, odpadlíku a jidáši, vrahovi lidských duší. Od Kirila jako heretika a apostaty odešla boží blahodať a vztahuje se na něj i jemu podobné výrok svatého Bazila Velkého kupčí s Kristem a já nepokládám za biskupa nikoho, kdo přijal svěcení z těchto nečestných rukou. Utíkáme od nich, heretiků, a vrháme na ně a na tému. Církevní kánony a pravidla stanovili svatí a pravověrní biskupové. Mají sloužit k ochraně pokladu víry a ducha Kristova proti heretikům a zrádcům Krista a ne k proroků kteří církev chrání. Otec Sergej podává odvážně lék k záchraně. A to nejenom pravoslavné církve, ale i ruského národa. Jasně ukazuje na reálné nebezpečí a nutnost jednat, dokud je čas. Otec Sergej říká: Nastal čas vyznavačů. Vyznavač je stálý a když je to nutné, až na smrt. V této krizové chvíli metropolita Kiril usiluje o morální likvidaci tohoto Kristova světka a tím odnímá záchranný prostředek ruské církvy i národu. Zároveň tím plně otvírá dveře církevní globalizaci, která přeměňuje církev Kristovu v nevěstku antikrista. A to vše skrytě a po etapách. Prokletí za tento odpad se postupně přenáší i na celý ruský národ. Konkrétním projevem prokletí je připravovaná vakcinace a čipizace, tedy programovaná sebevražda. Tuto cestu apostaze skrytě v jednotě s patriarchou Kirilem prokazuje i metropolita Jekaterinburský Kiril. Snaha o likvidaci prorockého hlasu je nejen zločinem proti Šígumenovi Sergejovi, ale jde o odstranění bariéry k vnitřní likvidaci pravoslavné církve a k jejímu přechodu do antikristovy církve New Age. Dnes takový přechod reprezentuje papež Bergoglio s démonem Pačamámou a homosexualismem. Současný ekumenismus s odpadlým Vatikánem je zradou Krista a Evangelia. Intelektuální pravoslavná veřejnost zastává názor, že v tomto sporu má výrazně pravdu stařec Sergej který zde představuje Krista, zatímco apostatické vedení církve v Belezradu. Hovoří se už o možném schizmatu. Jeho hlavními vyníky budou jidášové na nejvyšších místech v církvi. Pokud by se jim otec Sergej takzvaně pokorně podřídil, zradil by tím Krista a zmařil boží plán k záchraně. Řešením, jak předejít k schizmatu, je, aby národ přinutil k odstoupení zrádné hierarchy. Otec Sergej říká, narušili apoštolská pravidla, která říkají, ti, kdo přestupují tato pravidla, budou potrestáni a to i běloučením z církve. Patriarcha Kiril, metropolité Hilarion a Kiril i mnozí jiní jsou povinni rezignovat na svůj úřad, než dojde k církevnímu soudu. Pište do církevních soudů, aby je přitáhli k odpovědnosti. Já je do rozsudku církevního soudu nebudu v liturgii zmiňovat. Do rozsudku církevního soudu budu zmiňovat jen pravověrné patriarchy a hierarchy v RPC. Takový jsou, kteří výrazně bránili dogmata pravoslavné víry. V této kritické době tzv. koronapsychózy a programování vakcinace a čipizace, kdy jde nejen o ztrátu víry, ale i o ztrátu života, je třeba, aby se pravoslavní, věřící upřímně modlili, aby věrní biskupové a kněží měli sílu se oddělit od jidářského patriarchy a jeho noh sleda v Jekaterinburgu. O těchto apostatech platí. Jsou to falešní apoštolé, nepostiví dělníci přestrojeni za apaštory Kristovi. A není divu, vždyť sám Satan se převléká za anděla světla, Tedy není nic překvapujícího na tom, na tom, že se jeho služebníci převlékají za služebníky spravedlnosti. Čest všem pravoslavným biskupům, kteří nejsou v duchovní jednotě s apostatickým patriarchou Kirilem. Jistý biskup nahrál v době koronaviru videovýzvu, aby všichni přišli na velikonoce do chrámu. A řekl, není třeba se todych bát, nakonec nás stejně do chrámu přinesou, ale, lep, ale lépe je ještě přijít do chrámu po svých. Tady v chrámu je právě vítězství nad smrtí. A my jsme se k tomuto vítězství nad smrtí tady v chrámu připojili. Stejného duchomají i moldavští biskupové, kteří se v této kritické době postavili za svěřené stádo a vyzvali prezidenta a vládu, aby zakázali povinnou vakcinaci. Tito biskupové ukázali i na nebezpečí čipizace 5G a celého systému, který vede k redukci lidstva. Podobně to v Rusku vyjádřil Šígumen Sergej. Říká: Výjděte do ulic, všechny nezatknou, postavte se za svou budoucnost. Hlas národa hněv boží. Je těžké pochopit vaši zločinou lhostejnost k sobě i k vašim dětem. Koho se bojíte? Armádo, námořnictvo, silové složky. Komu jste vzkládali přísahu? Vlasti? A nebo hrstce satanistů? A nyní dobrovolně sloužíte sluhům Antikrista. Protože masmédia už začala papouškovat očernění, které si vyfantazírovala jistá prodejná žurnalistka, Uvádíme velmi krátce životopis otce Sergeje. Otec Sergej se narodil v roce 1955, absolvoval vysokou školu ministerstva vnitra v Moskvě. Po jejím ukončení se stal důstojníkem ministerstva vnitra. V polovině 80. let, už v době Andropova, došlo ke konfliktu ve vládě mezi ministerstvem vnitra a KGB. Otec Sergej se stal obětí záhadné havárie při níž zahynul jeden z pasažérů a on sám prodělal klinickou smrt. Když se uzdravil na soudu v roce 1985, mu kromě viny za havárii a následnou smrt spolu cestujícího absurdně připsali ještě krády státního majetku. Byl odsouzen na čtyři roky. Ti však, kteří měli zájem o jeho odstranění, se postarali, že za rok byl další soud a ten už sfabrikovali tak, že byl odsouzen na 13 let. Současná uplacená mediální kampaň se pokriticky odvolává na dokumenty z tohoto druhého soudu, které jsou uložené na ministerstvu vnitra. Jenže to jsou dokumenty z monster procesu, který spáchal justiční omyl, justiční zločin, pardon. V té době s ním byly ve výkonu trestu i jiné vysoce postavené osobnosti z řad policie. Otec Sergej byl záměrně držen v takových podmínkách, aby se z vězení už nevrátil. A právě tehdy dostal od Boha milost obrácení a rozhodl se celé sloužit Bohu. Poslední roky výkonu trestu pracoval na nucených pracích na stavbě chrámu přímo na území trestní zóny. Písemně pak požádal o jeho vysvěcení patriarcha Alexeje II. Patriarcha tam s ním vešel do osobního kontaktu a vybídl ho, aby se stal mnichem a knězem. Po ukončení trestu vstoupil do kláštera, vystudoval Moskevskou bohosloveckou akademii a stal se igumenem v klášteře. Na příkaz patriarchy Alexeje byl vysvěcen i na kněze. Sredneuralský ženský monastýr začal budovat před 18 lety. V současnosti v něm žije 523 osob. Monastýr, který byl vystaven tvrdému tlaku a nevzdal se, dává otec Sergej za příklad, aby i lidé podobně bránili svou zem. Otec Sergej říká, 500 sester s otci i bratry, mými duchovními dětmi, nevydaný monastýr na pospas chazarskému chanátu. Proč my všichni nemůžeme ochránit naši pravoslavnou zem, dům přeslaté bohorodičky, pod jejímž ochranným pláštěm se nacházíme před fašisty, okupací, která zotročuje ruský národ i národy druhé. Kdo už se někdy postavil odvážně zapravdu dobře ví, jak ostrý duchovní boj pak následuje. Zažili jsme zkušenost, co dokáže udělat zločinný žurnalista a s veřejností. Na Ukrajině se naše monastýry oddělili od vládnoucí heretické církevní hierarchie. Ta si najala mass média a opakovaně vydávala očernující články a pořady s cílem morální likvidace. Všechny články a pořady o nás byly založeny na nejstupidnější lži, ale byly podány tak hororově, že vyvolali proti našim monastýrům vlny nenávisti. Tato kampaň měla svůj cíl. Najatá banda naházela v noci na monastýr sester více než 20 koktejlů Molotova a jen zázrakem sestry neschořely. Když přivolali záchranku a zdravotníci zjistili, že to jsou ty sestry, proti kterým masmédia poštová veřejnost, nechtěli už sestry ani ošetřit. Masmédia, která prosazují koronavirus, mají za cíl vykopat masový hrob celým národům. Otec Sergej se proti tomuto hadovi odvážně postavil. Co od nich může čekat? Šokem pro běžného člověka je, že za očernujícími kampaní stojí zrádná církevní hierarchie a ti, kteří prodali své svědomí i národ. Otec Sergej varuje – Jestliže my kněží a řeholníci nebudeme v této době hlásat pravdu a varovat lidi před nebezpečím, které je spojeno, spojeno, s globálním sebezničením, jak obstojíme před božím soudem, říká, otec Sergej říká, obracím se na armádu a námořnictvo, na všechny silové složky v Rusku, co pak se mezi vámi nenajde muž podobný maršálu Georgii Žukovovi, Borisu Šapošnikovovi, který na sebe vezme v Římě odrubat hlavu této satanské hydře, vyzývám národ k osvobození od židozednářského ja v Rusku. Atmosféru s koronavirem, s cílem vakcinace a čipizace, vytvořil duch lži a smrti. Duchovní boj zasahuje každého z nás. Proto hodina modlitby denně a půst ve středu a v pátek, ať je naše minimum jako vklad pro boží vítězství. Podepsání Metoděj a Timotej, biskupové sekretáři byzantského katolického patriarcha. Vážení přátelé, již před pěti lety jsem měl pořad z, o materiálu, který byl sepsán a domluven s rádnými politiky, papežem Františkem a Kirilem, patriarchou moskevským, na tom, jak bude pokračovat globální debilizace národů s cílem vyhladit téměř všecko lidstvo. Jmenuje se ten pořad Štrasburské memorandum. Do této chvíle již ho shlédlo za těch pět let několik milionů Lidí. Tam se uvádějí i data. Inkluze tam byla předpovězena. S manželství pro všechny tam bylo předpovězeno. Bylo tam dokonce předpovězeno i to, že se budou mísit evropskou bílou rasu příchozí z, z Blízkého východu a z Afriky. Jako důvod uvádějí zhnědnutí rasy podle kalergioplánu bylo tam toho mnohem více. Bylo tam toho i napsáno i to, že se budou odebírat dětem, teda děti lidem, kteří nebudou poslušní. Psalo se o tom, že budou lidé čipováni, že jim budou vpravovány čipy pod kůži, na které si budou moci vyzvedávat peníze z bankomatu, protože v tomto memorandum, které vzniklo v roce 2014, se hovořilo o roku 2020 až 2021 jako o letech, kdy bude postupně stahována z oběhu hotovostní platba a bude se přecházet pouze na platbu bezhotovostní, to znamená kartou. A tam potom budou ovládat jedním kliknutím všechny lidi na světě. Zdali se najedí alebo zemřou hlady. Před pěti lety jsem toto hovořil ve Štrasburském memorandu. A teď se podívejme na to, jak to, co se tam psalo, se naplňuje. Dokonce se naplnil i chaos. Podívejte na to, co se děje ve Spojených státech. Řízený chaos. Tam ti lidé, ti bílí lidé, kteří to, ti potentáti, nový světový řád, bankéři, tak ti tam punktují ty barevné, aby se brala, brali o svá práva. Ale oni se neberou o svá práva. Oni se berou o právo beztresně rabovat, obohacovat se. Viděli jsme nás nespočetně co se rabovalo. Já jsem neviděl video, že by se tam rabovalo potraviny kvůli hladu, že by měli ty lidé hlad. Většinou se hrabovala elektronika, oblékání, boty a všechno to, co ti to, tato lůza, jinak se to nedá nazvat, tak chce dostat zadarmo. Ty, ti, kdož to podporují, tak chtějí jednu jedinou věc. Nastolit na celém, řekl bych, bohatém světě, že ať se nám to líbí nebo nelíbí, i u nás v České republice jsme poměrně bohatí protože, protože tady houfně lidé neumírají hlady, a to včetně bezdomovců, kteří v těch kontejnerech najdou tolik jídla, že hlady taky neumírají. A oni chtějí právě k tomu hladovění a umírání je přivíst. Takže z tohoto důvodu jsem přečetl ten dopis, protože ti zrádci, ti nejsou jenom v řadách katolické církve, v čele s lži papežem Bergoliem, který si říká František, ale i v patriarchu moskevském Kirilovi a jak vidíme i v patriarchovi Jekaterimburském. Kromě toho jsou největšími zrádci politici. Podívejme se, jak hlasovali politici v Evropském parlamentu. Proti českým zájmům, českému národu. Největší tragédie, vážení přátelé, je, že jsme si tam tyto lidi poslali sami. My jsme to byli. Český národ, český národ voličský, který si zvolil, a je úplně jedno, jestli u soudu, u, u voleb byli nebo nebyli ale zvolil si český národ právě ty, kteří tam jsou. Na rozdíl od paní Jourové, největší vlasti z Rádkyně, která tam nebyla zvolena jako eurokomisařka, ale byla jmenována na návrh premiéra České republiky Andreje Babiše. A s tím, jak se sněmovna teď rozhodla, převážně hlasy ano, protože proti 100% byla SPD, tak z toho vyplývá jedna jediná strašlivá věc. Nečeká nás vůbec dobrá budoucnost. Ta krize, způsobená uměle koronavirem, tak ta bude pokračovat. Státy nebudou mít peníze na to, aby zastavili ekonomiky a tak nechají Starší lidi, kteří se nakazí tím koronavirem nebo dostanou nemoc COVID-19, tak nebudou mít peníze ani kapacity na to, aby bojovali o jejich životy. Bude následovat opětovné schudnutí obyvatelstva. Podívejte se na ceny zeleniny. Už dnes jsou ceny zeleniny, která se běžně pěstuje v České republice, ale nesmí se a musí se dovážet, tak se pohybují. V astronomicky vysokých částkách. A není doba daleko, že brambory, hlavní část jídelníčku evropského kontinentu, takže budou stát tolik, že si je nebude moci příliš často lidi dovolit. A o masa ani nehovořím. <kly> Podívejte se, co chtěli. A chtějí udělat v Evropské komisi, někteří šílenci, zelení a podobné, chtějí několika set zvýšit daň na maso, aby to maso bylo tak drahé, že stále více chudnoucí střední vrstva v Evropě, o té chudé vrstve v Evropě už ani nehovořím, takže ta střední vrstva, která bude nadále rapidně, rapidně chudnout, si nebude moci to maso dovolovat kupovat. A když se nejí maso, tak se hloupne. Tak přicházejí nemoce. Podívejme se jenom na statistiky. Jenom u hovězího masa od roku 90 klesla spotřeba o 60 60 lidí přestalo kupovat tak často hovězí, protože na něj prostě nemá v 90. roce a dřív jsme ho kupovali. Ona klesla o 40% už i nákup pepřového, protože taky je drahé. Nejvíce se jí teď kuře. Kuřecí maso, protože je cenově nejdostupnější. Ale jíst pouze jeden druh masa je velice, velice špatné. My potřebujeme, my jsme se narodili jako všežravci, my potřebujeme jak, jak toho vězí, tak to vepřové, tak to, kuřecí, potřebujeme ryby. A teď jsem se dozvěděl, že ty mořské ryby jsou v podstatě jedovaté. Že tam je tolik jedovatých látek v tom moři, že už není zdravé ty mořské potvory jíst. To všechno je s úmyslem snížit stav lidí na zemi. Tak vážení, já se omlouvám za tento tři hodinový monolog. Telefon je zapnutý, můžete i volat, protože jak jsem jí řekl, vysíláme tento pořad jenom do 18. hodiny 30. minuty. Já potom budu muset volat do té ciziny, abychom se spojili. a vůbec nevím, jak si to bude fungovat. Takže telefon s číslem 731 720 756 je zapnutý, můžete klidně volat. A já se podívám, zdali vám nepřišly nějaké dotazy nebo připomínky SMS-kami. Tak přišlo tady něco. Tady mám Jitka z východních Čev se chce s námi rozdělit o radost, že v Polsku byl opět zvolen prezidentem pan Duda. Co mi na to? To znamená, že to je otázka i na docenta Valenčíka. Já se ho potom zeptám. Já už jsem řekl, že jsem velice rád, že byl pan Duda zvolen. Samozřejmě mi tady psal zase nějaký troll, který píše do každého pořadu. A. Neuvědomuje si tenhle hlupák, že ho mám zablokovaného, takže se mi objeví jenom to jeho číslo a je tam napsáno zablokováno, takže já ani nevidím, co tam píše. Takže si tam může psát cokoliv. Tak tady jsem dneska hezky podvečer, pane kapale. Další nové kebabárny, náměš nad Oslavou a druhá ve Výškově na náměstí. Všechno velice lukrativní fleky. Petr z Rousínova. Ano, já jsem dostal i několik mailů, několik mailů, že jsou, že jsou, další a další kebabárny po celé republice a dokonce i v menších městech. A tady vidíme, a já jsem o tom hovořil, že to jsou v podstatě, že to jsou v podstatě mm, takové předsunuté, předsunuté bojové jednotky, které tady mají dva úkoly. Za prvé, aby si na ně lidé zvykli, a za druhé, aby oni pozorovali cvrkot a věděli potom, na koho se obrátit, kdo je zrádce, kdo není. A je jim úplně jedno, jestli vydělávají nebo nevydělávají, protože jsou stejně placený těmi bohatými šejky, třeba ze Saudské Arábie, kteří Chtějí ovládnout, samozřejmě, islamizovat Evropu. A když mi píšete, kdo tam chodí do těch kebabáren, tak se toho hrozím, protože mi píšete, že tam většinou se schází mládež. A to je to nejhorší. Kdo chce zničit národ, tak mu sebere mládež. To je stará pravda, už od antiky. A tahle ta mládež už bere kebabárny jako noc docela běžného. A jestliže jim někdo řekne, že se budou muset mlátit hlavou pětkrát denně vozem, no tak to budou dělat a budou to brát jako normální. Dítě to učí. Je to neštěstí tohleto. Neštěstí. Tak tady mám sms že jsou... Teď nevím, co to tady je. Jo, že jsou Úředníci po celém Rusku v panice. Putin udělal krok nemající ve světě obdoby. Tady u nás, kdyby to bylo zavedeno, tak už by tady byla možná ani ne třetina parlamentu. Eh, tak tady máme vysvětlení, píše posluchač, proč rusové Putina milují a naše Havlérka nenávidí. Protože, ale to už je starší, eh, prezident Vladimir Putin podepsal nový protikorupční zákon a jednu novelu. Eh, zkrátka, státní úředník nebo členy jeho rodiny nesmí mít bankovní účet v zahraničí, pokud takový účet vlastní a nebo jeho příbuzní nemá místo ve veřejné zprávě a bude vyhozen. Umíte si to, vážení, představit, kolik těch těch? úředníků, vysokých úředníků, ministerských a toho, kolik by muselo vypadnout. Tento zákon je rozšířený. Dříve se to týkalo uh, jenom poslanců státní dumy, to je jako sněmovna. Dnes už se to týká všech úředníků Ruské federace a to od nejvyšších do nejnižší úřednické funkce. Protože a tady bylo jasné, proč to ty poslanci v té Dumě rychle schálili, úplně skoro jedno, jednohlasně. No, protože jsou zlomyslní a říkali si, no tak, když my nesmíme mít peníze v zahraničí, no tak ať je nemá nikdo a tak to, tak to odsouhlasili, ale znamená to, že i úředníci na městech, kteří by měli někde v cizině založený účet, tak a neodešli by z toho místa a nepřiznali by to tak jsou trestně stíhatelní, protože porušili zákon. Takže dostali podle té novely tři měsíce na to od v platnost, aby ty investice nebo ty zahraniční účty zlikvidovali a peníze z nich převedli do ruských účtů. Pokud to neudělají, budou trestně stíhaní. Umíte si vážení představit, kdyby toto navrhl český prezident Miloš Zeman? Pravda, my nemáme prezidentský systém. V Rusku mají prezidentský systém, tvrdý prezidentský systém. Ale už jenom tak pro zajímavost, kdyby navrhl prezident Zeman, který má právo navrhovat zákony, samozřejmě, kdyby navrhl tento zákon, že nikdo ve státních službách, a to ani v zaměstnaneckém, ani jiném, to znamená i voleném oboru, nesmí vlastnit zahraniční účet. To bychom viděli, jak by se vypráznili radnice, ministerstva, sněmovna, senát. Možná bychom se divili, kolik lidí tam má ulitý peníze. A to už nemluvím o těch, kteří tam mají peníze a jsou v biznisu a daní to v daňových rájích. A teď, když byl koronavirus, tak e, přišli ke státu s nataženou dlaní. A tato sněmovna pod diktátem, ano, jim na to kývla. Já to naprosto nechápu. Oni neplatí dani, jsou v daňových rájích a přesto se my daňový poplatníci na ně skládáme. To sami jako miliarda umělcům. Pamatujete se vážení, jak umělci v době zavřených divadel a koronaviru, koronavirového šílenství, tak jak křičeli a plakali, že nemají na chleba, že nemají čím jí co jíst? Ty peníze, ta miliarda, ještě nebyla ani pořádně rozeslaná. A podívejte se na bulvární ti noviny, kde už teď, nebo na ten Twitter, nebo jak se to jmenuje, Facebook a další sociální sítě, kde už přesně tyhle, ti, tí, co brečeli, že za koronaviru, za karantény umírají hlady, nemají na jídlo, tak dneska se vyvalují u moře, jezdí si do exotických destinací na dovolené a ještě jsou tak pitomí a nabubřelí, že z toho posílají fotografie, na tenhle ten Facebook a na tyhle ty sociální sítě. A těmhle těm lidem jsme my, kterým to zaberou z daní a máme jedny, řekl bych, že skoro, když se sečtou všechny daně, tak máme nejvyšší daně v Evropě. Ale ne mzdy, že jo. Tak my těmhle těm budiš k ničemu platíme ty jejich luxusní dovolené. Hlavně, že Hlavně, že trpěli hlady. Když byly zavřená divadla. mezi námi vážení přátelé, já bych, já bych už dnes, a to jsme chodili rádi do divadla, nešel ani jedn do jednoho divadla, protože nebudu podporovat svými penězi. Tak, já se podívám, jestli ne, ne, já, tady jsem viděl, že jsem měl nepřijatné hovory. Já se omlouvám. Já, když jsem, když jsem uh, hovořil a četl jsem hla, ten docela dlouhý, docela dlouhý dopis od biskupského patriarchátu, tak jsem ty telefonní čísla samozřejmě nemohl vidět ani, protože to má vypnutý zvonění, takže mi to tady jenom bliká, to jsem byl otočený k tomu monitoru. Jinak, co se týče k tomu, co tam bylo přečeno, mám trošičku, trošičku jiný názor. Já se nedomnívám, že koronavirová pandémie nebyla byla vymyšlená. Já se domnívám, že koronavirus je vážná záležitost. Takže teď tady zvoní telefon, tak slyšíme se. Dobrý večer nebo dobré odpoledne. Já se jenom podívám, jestli to nějak neslyším tady. Neslyším, neslyším. Tak, teď slyšíme se. Dobrý podvečer, pane Vladimíre Kapale, Ivan u telefonu. Zdravím. Já taky zdravím. No, Vždycky se těším na vaše monology, každé pondělí je to velice přínosné, jsou tam takové ty souhrny z minulého týdne a tak bych měl takový trošku takovou myšlenku, jestli by z vaší strany bylo možné uh, utvořit, namluvit nějakou pochodeň, uh, takový souhrn, který, víte, který by prostě um, otevřel lidem oči. Já nevím, jestli by se to vešlo do 20 minut, ale napadlo mě, když jsem ještě bydlel v Paneláku a moji uh, rodiče ještě ta, stále tam jsou, tak bývaly vždycky schůze uh, partají jako z, z družstva. A teďka by se to dalo nazvat, aby se do toho družstva nemontovalo občanskou schůzí A... Mohlo by se to tam těm lidem pustit a zpropagovat uh, uh, svobodné rádio. Tady to mě napadlo, že by si to mohli lidi vzít za příklad všichni, uh, co nás poslouchají, a ta po pochodeň by vlastně nikdy stále by byla aktuálně, nikdy by nevyhasla. Bylo, bylo by tam, vy uh, musíte asi lépe vědět, co všechno Ale by se Ale Pane tam Ivane, dalo. ono to je jenom na našich posluchačích. Všechny, všechny pořady, včetně těchto těch mých pořadů, kde tady eh, vždycky půl hodiny většinou tady mám ty monology, tak eh, ty jsou v archivu. Není přece nic těžkého si je stáhnout z toho archivu, třeba do telefonu, a pak je někam kamkoliv přenést a pustit. To přece není. Není, není vůbec nic, nic těžkého a je to jenom na našich posluchačích, zdali to chtějí nebo nechtějí udělat. Nápad to je dobrý, tím pádem by se mohli dosvědět pravdu i lidé, kteří nechtějí tu pravdu slyšet a mohli by se začít uh, trošičku přemýšlet. Protože pokud se to nestane, tak nám opravdu tady hrozí nepěkné věci. Nechci strašit, ale no. nepěkné věci. Ano, to víme všichni, kdo jsme stáli my, posluchači tohoto je to jasné. No, myslel jsem, víte, na takový, na takový souhrn, souhrn, prostě souhrn, kde by bylo od všeho něco a pak už by se lidé chytli. Víte, pane Ivane, já se každý pondělí snažím se vyjádřit k tomu, co se nejdůležitější událo v tom minulém týdnu. Mm -hmm. Takže to tam v podstatě dělám, tohleto. Teď nejdůležitější, nejdůležitější, jsou byly dvě věci. Za prvé tedy e, polské volby prezidentské, protože ty hodně napoví, jak, kam jak bude směřovat V4. a, a druhá věc byla ta, e, v podstatě ta, to které se děje v Americe, čím dál tím více. K tomu se ještě vyjádřím. Takže tohleto se tady děje každý, každý pondělí a je na každém z posluchačů, Jestli to budou chtít, anebo nebudou chtít někomu nahrát si to a pustit si. V archivu to tam je. Dobře, takže budou, budou si to muset vyhledat a sami potom vlastními slovy říct ten nějaký příběh, o co tady vlastně uh, celou dobu jde. Můžou a pustit tu nahrávku? No, muselo by tam být zahrnuto, co proč, uh, jak se děje, jak to vzniklo od. Uh, satanských rodin přes ilumináty a e, vlastně e, čipizace, všechno, vakcinace. E, právě mě šlo o to, udělat nějaký takový, takovou, víte, mix, to takový já. Příběh, příběh. Já vím, já vím. Ale já si myslím, že to, že hm, tohleto by bylo za prvé moc dlouhý, abyste, to musíte být Musíte být konkrétní, a tam je toho tolik, že ten, kdo by no, to kdo nemá tu konti seště. kontinuitu, tak by, to, tak by to nepochopil. Ale ti lidé, kdyby si tohle nahrávali tyhle pořady, třeba jenom ty promluvy, takové ty začátky, tak ti lidé by se do toho dostali sami a ostatní by si našli. Protože většina těch problémů se tady řeší s různými hosty. Takže asi ano. takhle. Tak jo. těžko se to zestručňuje. No. Těžkola. Takže ještě jednou děkuji za, za váš rad. jste velmi přímý a čestný člověk, můžu vám říct, že nikdy tak čestného člověka, který za celou dobu ve své životní filozofii neuhne, jsem v životě nepoznal. To opravdu poklona před vámi. Děkuji. Mějte, mějte se hezky. Na Naschle, Na shled, no. Tak a já tady vemu další telefonát, jen co to Pan Ivan Položí. Tak, tak další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Jarda Zihlavy. Mluvím s panem Kapalem. Ano, mluvíte, když voláte do studia jo. Veta. Jo, super, super. Pane Kapale, poslouchám vás neustále. Je to super, máte skvělý pořady, jste borec, máte skvělý lidi. Problém vidím v jedné věci. A to je asi to, že ty volby, co vlastně nastanou, eh, tak jak si eh, při té rychlosti, co se tady všechno děje, co se dá ještě zkazit, tak asi zkaženo bude. Z toho asi máme největší obavy. A bohužel eh, vidím kolem sebe lidi, kteří prostě eh, jsou stále napojení na deblizátor televizi a vůbec nevědí, co se vlastně děje. A, jim, a mně to připadá, že jim to je jaksi jedno. Tohle prostě člověk, pokud nemá ty informace a vidí, jakým způsobem zase vyhraje ANO a Piráti, tak je to člověku na zblití s tím, že jsem tak zprostej. To je asi všechno, co jsem chtěl říct k tomu. Já vám k tomu řeknu jenom, jak to je. Víte, na to, na přesně na to, co jste teď popisoval, tak na to spoléhají globalizátoři, ilumináti, Nový světový řád, na to spolíhá. A spolíhají na to ti řekl bych, diktátoři a vůbec mm, všichni, co svět světem je. Protože ti lidé, kteří volili už ve starém Řecku, u Perika se to dělo, že se Nech, když se chtělo něco prosadit, tak se na tu agoru, tam na to, na to, kde se hlasovalo, tak se poslala informace, jenom ta, kterou chtěli, aby ty lidé věděli. To, co nechtěli prosadit, tak tam neřekli. A to, to bylo 500 let před naším letopočtem. A od té doby to trvá vždycky všude a pořád. A ta je, ty lidé se musí sami, sami se musí rozhodnout hledat informace. Jenomže já vám řeknu, čím to je. Stále ještě se máme moc dobře. Já si myslím, že nechci být skeptikem samozřejmě, ale asi zřejmě to nebude trvat dlouho při té rychlosti, která se dneska děje. Ano, právě, která... já s toho mám taky strach. Tak je to celkem, celkem, celkem očekávaný. Taky další obava je, že prostě stejně ty volby se dají zmanipulovat, což mě taky děsí, protože pak, když člověk chce volit opravdu politika pro národního, tak v podstatě potom stejně bude plakat, protože prostě ty lidi se tam nemají šanci dostat podle mého názoru. Možná ten názor mám špatný, nevím. Ne, já bych řekl, že záleží na poštu hlasů. Určitě. Protože podívejte se, jak to dopadlo v minulých volbách? Tam lidi, po, po, ale já chci říct o té, o té technikálii, tam v podstatě lidi dali těm stranám topka, stán a tohleto, nedali 5%. A oni se zmanipulovali, proto vypadl ten internet, aby to tam nebylo vidět. Chápu, ale da, můžou tam přidat, já nevím, 1% to maximálně. Ale kdyby, te, jako u případě volby prezidenta Zemana ve druhém kole, já jsem měl strach, že se to zmanipuluje taky. Jenomže zatímco prezident Miloš Zeman v první volbě porazil Schwarzenberga asi o 34 tisíc nebo tak nějak hlasů, to znamená těsně, tak toho Drahoše porazil o asi 240 tisíc a to už se zmanipulovat nedá. Takže já tvrdím jednu věc za prvé opozice, a už se k tomu některé strany konečně dostávaly, opozi, která, které nemají ty partaje, nemají šanci se dostat do sněmovny a nemají šanci získat ani 3%, aby dostali peníze, tak se mají vzdát té účasti na těch volbách a mají říct, podpořte jednu stranu, které věříme. Už bohužel, jsi, už... přetrvává, pardon, bohužel přetrvává mezi těmito lidmi, i když je to opozice, tak je tam spousta lidí, kteří bojují jenom o korito a no jistě, o a Máte pravdu, protože těch skutečných vlastenců tam je hrozně moc málo. Vemte si jenom, jak neustále kandiduje pan Hanik a jeho rozumní. No to je, a nikdy to je... nikam zvolen nebyl a nebude. Ale jednou se mu podařilo získat z toho 33 milionů korun. No, tak, tak proto, proto to, dělá, to zkouší. To. No jasně. Jo. A jinak, v nějaký já, já se omlouvám, mě dochází kredit. Jasně, jasně. Nicméně, nicméně, pane kapale, děkuji. Jsem rád, že jsem s vámi mohl mluvit a přeju všechno nejlepší do další práce. Děkuji. Tak jo, mějte se tak Taky naschledou. Tak a teď, vážení přátelé, vás musím ještě jednou upozornit, že původně jsem ohlásil sraz Svobodného rádia na 5. září. Dvakrát jsem dostal ubezpečení, že to platí, pak najednou zjistili, s hrůzou zjistili, moc se omlouvali, že si tam zapsali, ale zapomněli na to svatbu. Takže. Sraz Svobodného rádia na Velké dobré, rodiny Svobodného rádia, se koná 12. září o 13. hodiny. Ti, kdo přijedou dřív, si můžou dát oběd, bude, já doufám, že bude ještě jakž tak teplo. A my tam budeme taky, abychom si mohli s vámi popovídat. Takže 13. září. Všechny vás tam budu rád uvidíme, my všichni a doufám, že se nerozjede ta druhá vlna toho COVID-19, kterou hrozejí tady lékaři a že nám to zase nezavřou. Tož, což by samozřejmě bylo mimo naší, naší možnosti s tím něco dělat. Takže tomu musíme věřit. Tak jdeme mu další telefonát. Dobré odpoledne, slyšíme se. Dobré odpore, odpoledne, tady paní Irena, vás si pozdraví a toho pana taky, co mluvil, to opravdu, co říkal, že nás blití, to není jenom nás blití, ale my se budeme dívat přímo na to, jak uvidíme, jak nás budou tady kosit a vraždit tihle muslimy a vláda nám nepomůže. Oni se ještě budou na to dívat veselé, když utíkají policie a nesmí o nic a soudy jsou proti nám, tak oni se ještě na to budou dívat a usmívat se budou. A teď to pojmenují kdo? To je ano, KDU, ODS, Piráti, Stan, Zelení, Sluničkáři, teď ještě koho jsem zapomněla. KSČM, taky top tam to. Top, top 09. Top, top 09, neziskovky, Sluničkáři, Milion chvílek, Lékaři bez hranic, všichni tihle se budou u toho řechtat, jak jim normálně před očima. Tady nám i krvácí národ a kterému opravdu bude plakat krvavé slzy. Ta, tohle nás opravdu čeká. To vám říkám, národe, tohle nás čeká, kvůli tomu, že volíme si normálně tady babiše a co nám říkal, že musíme jít opravdu, tady nám říkal SPD Okamura, musíme si bránit tu, tuhle vlast, protože opravdu krvácíme, my už krvácíme, my už máme opravdu tady konec a oprátku. A oni se na to úplně smějí a já věřím aj, že jsou aj potvuky tyhle volby. Hmm. Já moc tomu nevěřím, že ten Babiš tolik vyhrává, protože jedině, že by si je podplatil někoho. A ten milion vylet pro něho bombardoval, aby on měl hlasy. No všichni jistě. To tam jsou, je to všechno, aj topka si jdou chlastat společně a smějou se národ aj s Fansenbergem a všichni a s tou Jourovou a všichni se nám vysmívají s Merkelkou, se setkají ved, někde v Německu a baví se a smějou se národu, jak nás trhají a rozprodávají, jak nás muslimama nechtějí nechat roztrhat a zabít a chcou tenhle stát zlikvidovat Germánům a Sudeťákům. Pro boha lidé, zpamatujte se mi už opravdu, i když nevidíme ty slzy, ale už krvácíme, opravdu, krvácíme. Je to tak? Je to tak, paní Renko, je to tak. Je, a já nevím, proč jsou ty lidi tak hloupí. Vy vysvětlete. E, protože se nezajímají o nic a zajímají se jenom o to, co mají na talíři a věří český televizi a tam jim mažou kolem. A ta může. televize, to je vrah? No jistě, ale jim to nevědí. Všichni úplně, aj už ten soukup, to už je úplně, to je taky podfuk. Tam se nedá na nic dívat, vůbec na nic dívat, vůbec to vypnout. Zničit. No jistě... Já ji zničím, já nebudu mít televizi. Končím uh -huh. televizi. Nejste sama, říká to víc lidí, protože se... No já už nemám dva roky, to nesledu, já plaču, když mám já když vidím reklamu, nebo ty herci tam, co tam se spolu, aby si vydělávali, tak já úplně vypnou, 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 ješmanko, co jsem to zapla, já jich úplně se štítím. Tak paní a se celé normálně tyhle bandy, co tam falešně si hrajou všichni a hrajou na jedny housle. To je babi, že jedna jediná celá osoba, kromě Vandase a kromě toho SPD Okamur, celá jejich, co je ve SPD, ti jsou pro vlast, pro vlast, jedině to říkám. Paní Jerenko, já vás musím poprosit o stručnost, protože já brzo končím teďka. Ano, dobře, to je všecko, nic jsem jiného nechtěla, jenom protože už co ten pán řekl, tak jsem řekla Matka nám vysí opravdu nad hlavou už oprátka od našich těch zprostých vláda, co jsou zaprodané u těch iluminátů. Tak zatím na Tak já teď jemu nějakou SMSku, protože jich přišlo najednou rychle e, jít. Tak e, tady. Pěkný den, pane Kapalol. Teď jsme se seznámili, povídali a shodli, že svět je totálně rozdrbaný a ve velkým zmatku a lži. Co myslíte, že přijde? Co nevidět? Díky za nejlepší rádio v České republice. Michal z děkuju. Co přijde? Víte, já mám veliké obavy z toho, pokud by bývala nebyla na Slovensku, vyhrála volby prezidentské Čaputová, ale vyhrál by Harabín, i když dělal chyby a nechoval se tak, jak by zněl. Tak si myslím, že by ani nevyhrál volby ten komik Maťovič. A to jsou Čaputová s Maťovičem, jsou eurohujerský uskupení. A já se obávám, že Slovensko může házet do V4 vidle. Kdyby tam nebyla ta, ta, to, co tam je, tak jsem hodně věřil tomu, že ta V4 se té islamizaci může ubránit. Já jsem třeba dostal teď takovou mapku Německa, kde je červeným tím označen utečenecký tábor. A byl tam velmi, vtipná, velmi, vtipná, velmi vtipný komentář. Tak jestli to není islamizace Německa, protože to bylo červený, ty tečky tak jsou to německé zarděnky, protože Německo bylo červené. Co jich tam mají? Německo je islamsk, islamizované, stejně jako západní Evropa. A já jsem moc věřil ve čtyřce, která se tomu bránila, a teď se bojím, že jakmile se tam jeden ze států V4 v podstatě řek, nebude držet basu, takže to bude, že se zhroutí a mám strach ze Slovensko. Já jsem musím spojit s panem poslancem Blahou a budeme si o tom muset popovídat. Tak jdeme na další otázku. Co, tak, to chci, já nevidím to, nevidím to moc dobře, protože ten tlak i z té Evropské unie bude, bude obrovský. A jestli teď Babiš podepíše, podepíše to naše v podstatě obrovské zadlužení, tak budeme mít i velké problémy se dostat jako chexitem pryč. Tak další sms Dobrý večer, pane kapale, obávám se, že po staletí v Čechách nejvíce kradla, rabovala i vraždila katolická církev, což završila tzv. církevními restitucemi. O to je to horší, že je unešená lži papežem. Nezaregistroval jste, že na Pražském hradě byl kašně pod lobby katolíku obnovená Habsburská orlice? Zaznamenal. A nerídí se mi to s českým lvem na prsou, která byla pochopitelně ukozena do doby depozitáře v roce 18. Pro tentokrát výmluva, podobně jako u Marianského sloupu, že jsme byli pod ochranou habsburskou pupek Evropy. Co tomu říkáte vy? Nebo Ilenka Procházková, pokud máte info zdraví. Petr z Dětkasu. O Lence ta je nadovolené s nůžkou, takže tak není dostupná a co tomu říkám já, když jsem se to dozvěděl, pane Petře, tak jsem byl totálně naštvaný, protože to je přesně ve stylu vstyčení potupného mariánského sloupu. Souhlasím naprosto s vámi, co se týče katolické církve. Já tvrdím jednu věc, že nejvíc krve na rukou v historii měla právě katolická církev, a to počínaje misionáři a konče současností. Protože i ti mrtví v Evropě díky těm migrantům a díky té snaze o multikulty společnost posvěcenou papežem, tak i tady padá krev na katolické papežovy ruce. A proto si vážím lidí, kteří takto nežijí kteří žijí opravdu tak, jak se má na Kristovi služebníky a vyznavače žít. A já tady nevidím nikoho jiného s podobným způsobem života a myšlení než je byzantský katolický patriarchát, který má ovšem daleko blíže k pravoslavnému vidění křesťanství než k tomu římskokatolickému. Tak je to řecko-katolický patriarchát. Takže asi tak. Teď je mu telefon další. se si rádio, prosím. Dobrý večer. Já vás taky zdravím, pane je u telefonu Bucky Leoš. Zdravím. Já chci pozdravit všechny posluchače Svobodného rádia a tím chci pozdravit i uh, nové to, hnutí odchod EU, to jsou ty mladí kluci z té Ostravy. Uh, takže chci taky pozdravit a, chcou, a právě kvůli tomu aj volám, že T, t, tato skupinka nebo tento spolek, který se teď snaží nechat se zaregistrovat u, u, u soudu v Ostravě jako spolek, tak jim přeju a tím to jako všechno vyjde dobře. A chtěl jsem to a zúraznit jako a i všem posluchačům, že jsou to jako mladí kluci, kteří jsou úplně na stejné notě jako my a že by, by jsme je neměli nechat jako o samotě a měli bychom prostě jim podpořit, je podpořit a to jakoukoliv formou, jo? aby se mohli rozvíjet a prostě mohli uh, své myšlenky prostě víc znášet uh, do, jako veřejně a tak dále, jako, aby prostě ta veřejnost uh, víc jako taková s něma obeznámená jo? A, a, tak dále. Pane Laši, kdybychom sehnali na toho pana Matěje Gregora, Telefon, tak já bych si s ním velice rád popovídal v rádiu. Protože já taky fandím a obdivuju tvoje je 18 letý kluk. Takže to je opravdu obdivuhodné, a je to velice potřebné. Takže, prosím, naše posluchače, kdyby někdo měl nějaké spojení na pana Matěje Gregora, z toho nově vznikajícího hlutí hnutí odejde, odejdu z EU, tak mi ho prosím pošlete na mail nebo sms -kou. Já bych si s tímto mladíkem velice rád popovídal a hrozně by mě zajímalo, co, k toho, co ho k tomu vedlo a kolik jich je a tak dále. Zkrátka bych si s ním velice rád popovídal, ano pane Vladimir, já, já, si s ním jako takhle dopisuju na Messenger, už jsem mu tuto nabídku dával, no. jo? já už jsem mu to i s paní Soničko, řekl novou, a že, že tak čekám na to, jestli se mě vyjádří o to, jestli by měl opravdu jako zájem jako vystoupit na svobodném rádu, pochopitelně přes Skype, protože ona jste té ostavy... No to není problém. To není problém, jo. Takže bych mu dal i kontakt přímo i na tu tenčku, že byste se osobně jako domluvili, zatím, uh, zatím se mě ještě jako neozval zatím, jo, a už jako učení... dobře, dobře, ano, budu rád, rád bych si s tím popovídal, protože tak. musíme podporovat mladé uh, vlastence, protože ano. vlastenci vědí, co znamená pro nás Evropská unie. Takže asi ano. takhle, díky pane Leoši. No, ještě se to jednuje, že dneska jsem se díval na ten jejich facebookovou stránku Odchod EU. Mají tam eh, perfektní příspěvky, což jsem eh, spoustu příspěvků eh, a jich sdílel jako veřejně, takže opravdu klobouk teda dolů a pak říkám, určitě budou se mnou souhlasit všichni posluchači, že tomuto spolku je potřeba pomoct jakoukoliv formou. Tak jo, pane Vladimíre, díky moc a ještě jednou zdravím spolek eh, eh, jako Odchod EU jo, tomu, jak, tomu Gregorovi, jo, a jinak přeji všem posluchačům a vám, pane Vladimíre, hezký večer a mějte se. Mějte tak, se, na Taky. A já teď musím vzít ty SMSky, abych tady to cím pohnul. Vážený pane Vladimiře, nějak mi ušlo, jak vůbec zopadli ti barbaři, kteří se na turecko-řeckých hranicích snaží dostat do Evropy, Víš, paní Marie. paní Marie, oni totiž stáhli je, Turci je stáhli, tam jak byly ty boje, jak jim tam pomáhali ty obrněnci u toho plotu, tak oni je stáhli, protože tam vzniknul odpor proti tomu a hlavně ti. Ti, co tam byli nasazeni, jak to říkal Erdogan, že to je jeho islámská armáda, v podstatě ty utečenci, kteří se chtějí dostat do toho Řecka přes ten plot, tak se začali bát koronaviru, protože oni tam byli a vypuknul, vypuknulo to šílenství s koronavirem, a oni nejenom se začali bát, začali utíkat, no taky radši stáhli. Ale začali to dělat úplně jiným způsobem, normálně, kradou z řeckých ostrovů a z řeckých pobřežních vod, teritoriálních, Turci kradou zemní plyn a, a ropu a nikdo s tím nic nedělá. Tak teď mu ještě telefon, ale budu... Tak dobré odpoledne, tak prosím ještě, ale velice krátce, protože už mě honí čas. Ještě dobrý podvečer, vážený pane kapale Pepa ze Severu. Dívím se, že mě nepoznáváte, volám od syna, protože telefon. máte jiný číslo telefonní. Ano, mně se rozbil telefon, ano, právě toto, že se mi rozbil moje, moje osobní číslo, se mi rozbil telefon, ale nové. Tak, může. tak, rychle, prosím vás. Určitě, já chci jenom podpořit, vážený pane Kapalé, a chci se zeptat na Kalouska, on prý bude odcházet a tím pádem ztrácí imunitu poslaneckou, hm. že, by, že, by to, že by to mohl uh, s ním potom rychle jít z kopce. Děkuju. No, mějte <laughs> <Nesklenou. laughs> se. Takže krátce ke Kalouskovi. Ano, Kalousek oznámil stejně jako Schwarzenberg, že už nehodlá kandidovat. U Schwarzenberga se nedivím, protože on už neudrží ani moč na tož myšlenky. Ale Kalousek to udělal zase jenom s, s předvídavostí jemu vlastní protože se obává, že TOP 09 se nedostane do parlamentu přes 5%. A pro politika je nejhorší, co může být, že se nedostane ta jeho partaj do parlamentu. A proto Karousek u toho nechce být. Ale nevěřím tomu, že on takový vykuk a opravdu, je to opravdu chytrý chlap, protože ten si nakradl tak šikovně, že na něj nikdo nemůže. Ale jak mu skončí mandát, tak při současné legislativě, kdyby se opravdu něco našlo, tak by ho mohli stíhat. Takže za nějaké trestné činy třeba korupci a tak dále, ale to on má ošefovaný, on to dělal velice chytře, někdy o tom můžu udělat. Já už jsem o tom hovořil, ale někdy, až bude víc času, tak to můžeme probrat jako trošku podrobnější. Je to velice, je velice chytrý chlap. Tak Jdeme na další SMS-ku. Vladimíre, doma jsme drželi pěstí do poslední chvíle panu Dudovi. Moc nás potěšilo, že vyhrál, jakkoliv těsně. Jen to je naděj na udržení soudržnosti ve 4 Jozef a Stáňa. Ano, Pepičku, já jsem byl taky velice rád, že se to panu prezidentu Dudovi v sousedním Polsku podařilo. A tím pádem. Taky jsem si už četl komentáře, co psali lidi, že když to posledovali někde v nějaké české televizi, tak říkali, že tam měli ty redaktoři, tak když zjistili výsledky, že to nevyhrá ten vašavský starosta, tak to je liberál jak hrom, takže měli protažené obličeje stejně jako když počítali 100% s vítězstvím před čtyřmi lety s vítězstvím Clintonové a on to vyhrál Trump. Takže pro měli ty ty obličeje stejně protažené teď. Já bych přál, aby jim to vydrželo, to protažení obličejů i do konce letošního roku, kdy budou volby ve Spojených státech, protože já jsem přesvědčený, že pokud by se stal prezidentem opět Donald Trump, tak by nám nemusela hrozit horká válka s Ruskou federací. Pokud by tam byl Biden, ten už je tak senilní, že ho budou řídit jak natahovací panenku na klíček, tak bych se toho velmi, velmi obával. Tak vemu ještě jednu sms -ku. Pane kapele, zdravím a díky za pořád. Dnes četla, kde Kalousek nebude už kandidovat, ale že čeká jen jiný úkol. Napadlo mě, že se bude snažit sjednotit opozici těch pěti stran. Co si myslíte vy, paní? píše paní Marie. Paní Marie, já si myslím, že Kalousek je velice populární, a že on se nebude snažit ty pídi stany dávat dohromady na to, na to je velký, příliš velký, řekl bych, nabob bob, Ale já se obávám, že pan Kalousek, protože každé dva roky jsou volby do třetiny Senátu. Jo, každé dva roky se mění jedna třetina Senátu. A já jsem přesvědčený o tom, že ten, do toho senátu je snažší cesta pro známou osobnost, takže tam se usídlí kalousek do senátu, oni ho zase ty topkaři zvolejí, protože lidi, normální lidi k volbám do senátu nechodějí, ale bude tam tak exibovat s flaškou v od, v od, od pet lahví od vody, který má vodku, tak tam bude stejně exibovat, jako exibuje teďka ve sněmovně. Takhle si myslím, že to má naplánovaný kalousek, protože ten bez, té, bez toho, aby takhle mohl exhibovat, on by to nemohl vydržet. Tak, vážení přátelé, já se s vámi pro dnešek musím rozloučit, protože eh, musím, jak jsem říkal, eh, se spojit s docentem Radimem Valenčíkem a vůbec nevím, jak to bude fungovat, takže jsem si eh, musíme to dávat dohromady. Takže teď já předám vysílání. Pomalu, pomalu do studia kladná, abych mohl na ten Skype, jinak by to bylo slyšet do vysílání, což by nebylo dobré. A ještě jednou opakuji, že setkání rodiny a přátel a příznivců Svobodného rádia se koná 12. září v Motorestu ve Velké Dobré pokud nevypukne druhá velká vlna koronaviru a pokud zase tyto akce nezakážou, což bychom nemohli ovlivnit. Pokud se tak nestane a já jsem, já bych rád pevně věřil paní doktorce Pekové, která říká, že se snad ta druhá vlna konat nebude, uvidíme, tak snad nám to vyjde a na všechny se vás, na vás budeme těšit. A já to budu opakovat ještě častěji i pro ty, kteří by to třeba dnes neslyšeli. A už jsem to říkal i našim hostům, kteří tady mezi tím vystupovali. Dneska tohle to oznámím i docentu Valenčíkovi, který se tam minule objevil, před rokem to bylo, v říjnu, a moc se mu to líbilo tak bych byl rád, kdyby tam těch našich hostí přišlo co nejvíc. Takže ode mě to je všechno. Já se s vámi pro dnešek ze pořadu nad dopisy posluchačů loučím a už za půl hodinky se uslyšíme v pořadu s docentem Radimem Balenčíkem.